Milí diváci televize Plzeň TV a čtenáři informačního portálu Plzeň.cz, já vám přeju, ať na vás na každém mejdanu, na každém silvestrovském mejdanu zbyde místo, ať na vás kamarádi myslí, ať máte kamarádu co možná nejvíc a do nového roku hlavně, ať máte spoustu pohody. Užijte si to a nezapomeňte na nás, protože my na vás myslíme pořád. Hezký nový rok!